hlavní město ročně investuje do zimní údržby silnic a odklízení sněhu až 1 miliardu korun. Pojďme se tedy podívat, jak jsou silničáři, ale také dopravní podnik připraveni na zimu. Praha se musí předzásobit solí již v letních měsících a většinu jí skladuje v bývalém vojenském areálu v Ralsku. My se teď nacházíme v areálu pražských služeb, které si na zimní údržbu najímá technická správa komunikací. No a za mnou je zhruba 20 ročních zásob soli. A ta vystačí klidně jen na pár dní. V Praze se solí pouze silnice, nikoli chodníky, protože sůl na chodníku by mohla škodit stromům a nebo tlapkám psů. Podle čeho se v zimě silnice odklízejí? My máme silnice rozdělené do několika pořadí podle důležitosti. V tom prvním pořadí jsou ty opravdu nejdůležitější městské tepny, kde jezdí nejvíc řidičů a autobusů. A nemůžete ty silnice uklízet přece jen trochu rychleji? My podle nás máme v tuto chvíli nastavený optimální počet těch mechanismů, které na silnice máme. Samozřejmě, pokud bychom jich koupili dvakrát tolik, tak bychom to stihli v polovičním čase. Ale vzhledem k tomu, že ty stroje potřebujeme 4x, 5x do roka, tak by nám zbytek roku stály zbytečně v garáži. My máme ve správě 500 hektarů chodníků, také je máme rozdělený do dvou pořadí, tak abychom v tom prvním pořadí, kam spadají chodníky ke školám, k nemocnicím, k lékárnám, k úřadům, abychom tyto chodníky byli schopni odklidit co nejdříve. Drží v zimě řidiči nějakou pohotovost? My na úklid těch nejdůležitějších komunikací máme řidiče, kteří drží pohotovost neustále. Ale ti ostatní drží pohotovost jenom, když vidíme, že předpověď počasí není příznivá. Kolik vozidel je na údržbu komunikací nasazeno? My máme připraveno asi 120 vozidel, 70 těch opravdu velkých na ty významné tahy. Jeden tento sypač máme vyčleněn pro potřeby integrovaného záchranného systému, aby v případě jakýchkoliv problémů byl k dispozici a pomohl sanitkám a hasičům. Dále máme 50 menších vozidel, které uklízejí ty menší silnice. A v neposlední řadě máme 60 menších, opravdu těch malých mechanismů, které nám pomáhají v úklidu chodníků. A co ti to lidé dělají, když nesněží? Tak v listopadu a prosinci se primárně věnují úklidu listí, kterého máme v Praze opravdu hodně. Část jich pomáhá na ostatních částech, na které se v létě tolik nedostane. Uklízí podchody, čistí mosty, pracují v zelení, dělají spoustu jiné práce, která je i v zimě potřeba. Pomáhají s úklidem třeba i lidé z Košťaty? Samozřejmě pomáhají, jsou potřeba. My máme v zimě k dispozici 1100 lidí, chodníky uklízíme kombinací strujního a ručního čištění. Musíte se nějak speciálně starat o mosty? O mosty se opravdu musíme starat trošku jinak. Jsou to složitější konstrukce, mnohem složitější než silnice. Mosty nám v průběhu zimy ze spoda promrzají a proto na mostech jsou instalované automatické systémy, které stříkají solanku a solí tedy ten povrch. Dopravní podnik se v zimě stará hlavně o to, aby byly sjízdné koleje. A k tomu používá nejrůznější techniku. V období adventu dokonce speciálně ozdobí takzvanou mazačku, jejíž jízdu mohou lidé sledovat online pomocí webové kamery. K čemu slouží mazačka a pomáhá v zimě, když je takhle hezky nazdobená? V zimě nám mazačka nějak zvlášť neslouží, ale hlavním posláním mazačky je aplikace maziva tam, kde evidujeme větší hluk a také v létě ji používáme k zavlažování a zatravněných tramvajových pásů. Jaké stroje v zimě používáte třeba pro odklízení sněhu? Každá vozovna disponuje takzvaným tramvajovým pluhem, který má speciální sněhovou radlici. Dále tento vůz disponuje posypovým materiálem, ale pochopitelně i nářadím. A používáme i takzvaný tlačný sněhový podvozek, který je speciálně upravený z vozu T3 a je dálkově řízen z kabiny řidiče vozu. Musíte se v zimě starat nějakým způsobem i o troleje? Používáme takzvaný impregnační pantograf, který aplikuje speciální směs z glycerínu a destilované vody na troleje.
a pomáhá tedy zabránit vzniku námrazy, jako tomu bylo například v roce 2014. Jak jsme se dnes dozvěděli, Praha je na sníh připravena. Silničáři však zvláště v případech prudkého sněžení nemohou být na všech místech najednou. Proto, až budete za volantem, buďte prosím schovívaví.